Vítajte u prvního devoboplánované hry Virusoul. Tato první část je určena pouze pro ukázku ovládání hlavního charakteru, Stingho. Stingho pohyb je řízen standardně klávesami WASD pro určení směru pohybu, klávesou Shift pro zrychlení schůze na běh a mezerníkem pro výskok. Kamera je nastavena po celou dobu hry z pohledu třetí osoby, takzvaně přes rameno. Pohled kamery se ovládá myší, přiblížení či oddálení se provádí otáčením kolečka myši. Kameru se můžete rozhlížet volně, aniž byste ovlivnili skutečné natočení Stingho. Můžete ho ale takzvaně uzamknout k pohledu zmáčknutím kolečka myši. Pokud je Sting v pohybu, je jeho směr automaticky uzamknut k aktuálnímu pohledu kamery. Zelená značka nad dveřmi indikuje, že je těmito dveřmi možné v tomto směru kdykoliv projít. V pozdějších částech hry bude nutné k otevření dveří splnit vždy nějaký úkol, což bude znázorněno různými symboly v okolí rámu dveří. Červená značka nad dveřmi indikuje, že tyto dveře jsou v tomto směru neprostupné a neexistuje způsob, jak je otevřít. Výskokem Stingy dokáže překonávat překážky s výškou do 1 metru. Pád z libovolné výšky nemůže Stingyho nijak poškodit díky jeho robotické konstrukci. Pokud je překážka vysoká mezi 1 a 2 metry, Stingy na ní nevyskočí, ale vyšplhá. Šplhání se provádí kombinací pohybu dopředu a podržením mezerníku po celou dobu šplhání. Pro Stingyho je nemožné běžným způsobem vyšplhat na překážky přesahující výšku 2 metrů. K tomuto účelu slouží nástěnné elevační zařízení, které Stingy mu umožňuje šplhat jako po žebříku. Délka skoku je přímo závislá na počáteční rychlosti. Při běžné chůzi Stingy bezpečně přeskočí mezeru o šířce 2 metrů. Během výskoku je Stingy neovládatelný. Pro lepší řízení délky do skoku je ale vybavena funkcí zastavit pohyb dopředu klávesou S. Výskokem v běhu je Stingy schopen překonat vzdálenost více než 5 metrů. To je vše ze základního ovládání. Příště se zaměříme na speciální sadu objektů určených k manipulaci a interakci. Děkuji za váš čas a těším se na shledanou u dalšího devlogu.